Tak. Poď ty. Tak, hele. Tadyhle tohleto. Teď my si tadyhle dáme. Já budu jíst tyhlecty a vy dostanete to. Ne. To je dobrý. Amy. No pojď. Pojď tady, pojď. No pojď. Pojď tady. Hm? No pojď tady, pojď. Pojď. Jdej. Vigo. Pojď tady, pojď. Vlez si tam přes devíka. Pojď sem ty. Tak jestli, tak. Šikulka. Tak. Tak, no jo, ono je to. Má vykoušek, tak. Hezky. Hezky se budeme dělit. Tak. Vigoušek a Ejminka, no jo, tak, hodnej, hodnej buďte, tak. A teď si já tady něco. No. A když už jsme nakoupili takového jídla, tak ať si na tom taky pochutnáš. Tak, no, tu budeme zase i my žrát kuřata. Tak. No. Prosíčka. A Jiminka. No, Vigo. Tady se o všecko dělíme. Tak, no. Veď, Emiško. Tak. Já si dám tadyhle. Kdybyste pili pivo, tak se s váma podělím i o to. Aspoň o kapičku, no. No. Vigo. Každej. Střídáme se, jo? Kdybych to byl celý víkend, tak tam mám 3 kila krkovice. No jo. Musíme jí dokoupit. No. Hej, Minka. Tak. Střídáme.
Tak. To černý pivo je dobrý, to byste věděli. Tak. Tak. Ty si na mě dáváš ten tvůj černý choň. Tadyhle rohlíček. Když je rohlíček neradě, veď. Bylo. Tak a pak si půjdeme lehnout, budeme odpočívat. Uskoknout. Hrninka a vygoušet, tak. No to je, to jsou kusy masa, veď. Jo.
dobrý chrupavky, veď. No jo, pusinku. Tak, jo, pusinku. Pusinku. No moc mi do toho nekoukej. No. Na týčo. Vyvka. Daj mi pusinku. Vygouši. Pusinku. Pusinku mi daj. Vyvka. Pusinku. S kým já bych se o ty dobroty dělil? Takhle, teďka si tady dá prdílku. Kousek prdílky dostane můj goušek. Vidělo, ne? Dělíme se. Jo? Pusinku, vygoušku, vygoušku, pusinku, pusinku, jdeme pusinku. No. Krupavku.
nesmí. Jo. Taťka ti dá. Vidíš. To jsme tam, to tam mám 3 kg stejků. To budeme s Eminou jíst pěkně dlouho v těchto vedrech. Vigo. To se takhle bere, to bylo pro Ejminku. A teďko bude mít Ejminka. Ona je hodná, ona ti to odpustí, no. Tomu se říká obžerství. No. Obžerství. Ale je to super. Veď. Nesmí dělat jenom černoprdelníci. No, i když ty jsi černý krásný. Tak já tady si vemu kus těch jíhle ty kůže. No. No. Já si myslím, že si uděláme večeři na louce, večír, ale... No, jo.
Tak. No jste ty prsa docela slušně spucovali, vy jste na to dva. Tak. Obigo, bigo. To je kousek jiníka, tak. No jo. Se máme. Dobře, veď. Tady se na zvířákách bigo nešetří. Ah.